příští host, asi jak tušíte, je herečka, taky filmová, divadelní, hraje v divadle Na zábradlí a je to taky moje stejně tak dlouholetá kamarádka jako Vašek, Jana Plotková. Dobrý večer. Čau. Čau. Dobrý večer. Nazdar. Čau. Dobrý večer. Vy jste spolužáci, že jo? Jsme. No, jsme spolu strávili 4 roky, no. Jsme, takže tyhle ty historky, jak jsem tady povídala o Astorce v okolí, tak to všechno, ten šmolík s těma kryplama, to všechno zažila Jana. Ne, to já už jsem zapomněla, já si pamatuju jiný historky. A jo? Jaký? Nějaký no, další? No ty, jak si dával ty rajčata pod polštář. Jo, a to byly takový srandy. Komu? Z Dendovi Klusákovi, našemu spolužákovi. Tady jsme tak normální kanadský žertíky. To... My jsme tomu říkali šikana teda, jo, ale kluci to nazvali, že to je vtipný. Jo. Kanadský žertíky to byly. No. A ty jsi chtěla být Janí herečka? No úplně vlastně neměla jsem to tak jako od malička. Mm-mm. Akorát potom já jsem strašně střídala kroužky v Jičíně, odkud pocházím a mamka už si vlastně víceméně nevěděla rady se mnou, protože všechny jsem opustila. Chodila jsem třeba na takový, to nebyl Sokol, ale takový jako cvičení pro děti a jednou jsem přišla prostě v manžestrákách a oni mě zakázali cvičit, protože jsem neměla tepláky. No, takže už jsem tam nechtěla chodit, pak jsem chodila na tenis, ale měla jsem těžkou dřevěnou pálku, všude třísky, tak jsem začala chodit za tenis. A také to šlo s každým kroužkem. A potom víčně otevřeli K-klub, což bylo centrum pro nás. To zní pro nás. No. Káčko. A tam si chodila? A tam já jsem chodila a tam bylo, třeba mohla si vyrábět z hlíny něco, ale hlavně tam byl dramaťák s Martinem Zajíčkem. Tak jsem se mu šla ukázat, něco jsem mu zaspívala a on mě vzal. A takhle začala vlastně moje práce s divadlem, ale furt jsem jako nepřemýšlela o tom, že bych byla herečka. To až potom zase Martin za mnou přišel a řekl, jestli bych nechtěla zkusit přijímačky. Říkám, tak já to zrovna zase zkusím. Jo, byla jsi taková, co ti kdo nabídl. No, tak... já tak jako proč ne? Jakože, no. Takže jsem si říkala, tak proč ne, a dostala jsem se do druhého kola na konzervatoři. Pak mě teda řekli, že mě nemůžou vzít kvůli tomu, že jsem příliš mladá, protože já, jak jsem srpnová a nastoupila jsem do první třídy vlastně v čerstvých 6, tak jsem měla všechno o rok dřív. Jsi byla nejmladší z ročníku? Nejmladší, no. Já taky jsem to, no, takhle. Takže já jsem maturovala v 17, v 18 nastoupila do prváku a to bylo i tady s těma přijímačkama, že mě bylo 13. A brali 15-letý, což vlastně v té pubertě známe, že jo, 2 roky, co udělají s psychikou. No, takže mě nevzali a pak jsem si říkala, tak já už půjdu radši rovnou na gympl a pak to zkusím damu jamu. Vzali mě na jamu. Jo, taky damu neklaplo. Ne. Taky jsi šla dozadu. Taky a plakala. Ne, já jsem člověče došla do druhého kola, ale tady to vyřazování jsem nezažila teda, Vašku. Já na damu, to bylo voda. No, na damu, no. Ale mě neposlali dozadu. Mě pak jenom zavolali, že ne. Tak to já zažil. S tou... Bárou. Se Zubejdou, jo. Ale to, co vás dva spojuje, je taková jakoby houževnatost, ne? Že jste oba takový jako pracovití. Hodně. Asi jo, nepatřili jsme mezi ty lemply, no, na škole. Ale já nevím, jestli bych to jako řekla houževnatostí. Já myslím, že nám je jakási připravenost vlastně vlastní. Že to je jako naše nějaká přirozená část, že ani jeden z nás jako nedovolí přijít někam jako za prací nepřipravený. Promiň, mluvím za tebe i taky. Ale je to tak, no. Ale myslím, že to i souvisí s tím, že my jsme se na jamu dostali do skvělého ročníku Niky a Vladimíra. Niky Brešnajdrový, Vladimíra Kelbla. A ty, jakým způsobem k nám přistupovali, jak vlastně s jakou laskavostí, ale zároveň nám nenechali nic zadarmo, tak vlastně to nějakým způsobem nás jako ještě víc vybudovali. No a taky samozřejmě rokama zjistíš, že opravdu jako tady tu profesionální část nemůžeš upozadit, že prostě nemůžeš si dovolit se na něco vykvajznout. Ty jsi nepřišla nepřipravená nikdy? Ne. Jenomže ty jsi skvělá improvizátorka. Že ty skvěle improvizuješ, proto já třeba nedělám jako stand-upy, já jsem v tom úplně ztracená. No. Ty nemusíš se připravovat vlastně, vidíš? Ne, no, to, nemusíš. No.
Každý to má skvěl. Jako jinak. No, ale když jdeš jako do divadla na zkoušku nebo na plac, tak už jenom já bych se propadla hambou, kdybych kvůli těm ostatním trapný, lidem, ale... který tam kvůli mě jsou, osvětlovači, kameramani, režiséři, tak vlastně by mě bylo líto, že musí na mě čekat, než já se vyžvejknu. A učíš se texty snadno? Jak kdy? Jo, jakože je to něco ti jde a něco jako trvá. Jo. A jak se učíš? Jakože sedíš? Chodím. Já taky chodím totiž u toho, já to vůbec... A nahlas musíš? Musím nahlas. Já taky. No. A taky chodíš? Jo. No, Marečko, ale doma teda. Začínám asi sedět a ono ti to zvedá a děláš vlastně, zjistíš, že... Jako u telefonování, když telefonuješ, tak... Taky chodíš. No, najednou zjistím, že jsem v jiné místnosti, já nevím, jak se stalo. Tak ještě, že ne v jiném bytě. Jsme začali v divadle Polárka oba s Janou. Aha, co jste hráli? No bylo to drsný, protože tam se hraje asi ještě od půl devátý pro školy, že jo? Dvoják, někdy troják. Troják. A já jsem říkal, tak proto jsem studoval, aha, abych každý den stával půl sedmý, v šest a šel hrát. To mluvíš k lidem, který to dělá. Já vím, ale to je v pořádku. Když točíte film, tak stáváte v pět, ve čtyři, jako taky, to je jasné. Do divadla se, tam se zkouší o deseti, to je v tomhle milosrdný. Nebudu vám nic nalhávat, ale tam přišli do Polárky a bavíte děti, který po vás hážou jako medvídky a bombony, že jo? Já jsem to neuměl. No. Ale řekni, co jsi hrála. Kámoš. Ne, ta připravenost se hodila. Ta připravenost se hodila, jamu se mi hodila, protože jsem přeskušovala jednu roli psa. Měla jsem dřevěnou 2D víceméně loutku, to vlastně nebyl pes, že bych ho úplně vodila, ale bylo to dřevo, takhle stvaklý úplná plošina a tady jsem měla madla a ta tlamička byla na šroubek, ocásek na šroubek, nožičky na šroubky a já jsem takhle, a já jsem mluvila jak ten pes. Takže jsem napodobovala jako Žerika a teď jsem furt jako, jsem nestíhala, jestli teda pusa, voca, s nohy a furt s těma nožičkama, pak za mnou přišel šéf Polárky a říká teda Jano, já opravdu musím ocenit tu vaši práci s vocasem, s nohama, s ústama toho psa, to bylo neuvěřitelný, tady máte Fidorku. Bylo to dětský divadlo, no. To bylo vlastně zábavný, jo, protože my jsme třeba dostali vejplatu na ruku a když najednou třeba chyběli drobný, tak nám to dopláceli Fidorkama. To jsme jinde nezažili. Je, já nemám, promiň, tak tady máš Fidorku. A Jaroslav Tuček, to byl ředitel tehdejší Polárky, tak my jsme tam už hráli s klukama, s ročník Honzou Hajkem, s Martinem Seničákem a s Honzou Mikuláškem jsme tam dělali představení už během jamu přece pár a večerní. A jinak, takže tam přišlo vždycky třeba, jo, taky se nám stalo, že nepřišel nikdo. Jakože nikdo, ne, že jsi řekla, tak to jako nula. Ne, ale to byla ta druhá půlka, ne? Ne. My jsme hráli Brechta Přelet přes oceán a to začínalo, že jsme byli na jevišti. Takový ten typ představení, že jste na jevišti a když lidi chodí si sedat a už ty herci jsou nějak něco dělají na jevišti. A my jsme tam byli a házeli jsme si takovým míčem. Hájek tam se mnou hrál. A byli jsme tam, takže tam jsme vždycky házeli, do toho chodili lidi, sedali si a bylo už půl a pět, tam se hrál půl osmí, půl 37 a já úplně... Tam nikdo není. A normálně jsme jak idioti, pět minut to dělali, a tak jsem na toho zvukaře říkal, to je Zdenku, tady nikdo není. Proč nám to neřekl? Jo, ne, no, děláte to pěkně, dneska nikdo nepřišel, no. A to se mi už nestane asi atmosky, takže těch 37, aha. No tak jdem, no, tak jsme šli do Severky vedle na pivo. Jasně. A on nám dával plat v těch Tuček přece v těch mincích. No. On dával šatny, takže dal třeba 300 korun v 5 korunách. Super. A ještě mi říkal, přepočítejte si to, Václav. Teď jsi na Zábradlí. Ano, ano. A tam hraješ každý den, ne? Ne. To ne, my jsme tak hezky domluvení s divadlem, že kvůli další práci i kvůli normálnímu životu je vždycky pro mě zdraví zkoušet jednu věc, nebo takhle poslední roky to tak mám. Mm-hmm. Takže teď tuto sezonu jsem ještě neskoušela a čeká mě teď v závěru sezóny zkoušení s Honzou Mikuláškem. Mm-hmm. Budeme dělat vzkříšení, tak se na to vlastně těším, no. Protože ono mě ta pauza vždycky takhle prospěje, protože já už se pak
fakt nemůžu dočkat. No a co děláš v té pauze? No v té pauze tak popracovávám, někdy jako? Víc, jakože točím, nebo chodím do rozhlasu, tam mě mají v poslední době moc rádi. A, jo? No. To pak to, můžu to třeba říct, mám takový zajímavý rok letos. No a nebo třeba je taky audio knihy, tak ono se to potom sejde, no. Jo, audioknihy to vlastně oba hodně dva, děláte. No. A my se potkáváme v rozhlase, protože my jsme staniční hlasy Českého rozhlasu Vltava. Jo, Vltava. Ano. Takže Jana, jak říká, mozaika. Ano, to je hezký. Vizitka. Jazzový podvečer. To je krásný. Večer na téma. Jo, tak to jednou měsíčně také se potkáváme s Vaškem. To, ne, já jenom jako jsem si vzpomněla, že právě nedávno jsem byla vyžádána, abych šla nahrávat s dalšími herci nějakou divadelní hru pro rozhlas a měla jsem doma tu obálku, říkám, už je to zítra, tak já si to připravím, beru ten scénář a vlastně to byl scénář seriálu Stíny v mlze, který se teď točí druhá řada, tak jsem si to podtrhala a jdu do toho rozhlasu a říkám, na jaký straně začínáme, byl tam Martin Finger, Jarda Ples, Lukáš Hlavica, ten režisér, paní z rozhlasu, a oni 25 strana a já, no tady já nejsem, co to máte za text? Mně vůbec nedošlo, že v rozhlase se televizní scénář asi nenahrává. A ještě jsem začala tvrdit, že no to mi dali v rozhlase. No to je ta obálka z rozhlasu, úplně skálopevně přesvědčená. A pak mi to začalo docházet, že jsem si jenom vzala blbou obálku. A já samozřejmě Jarda Plesl, ten skončil pod stolem. A potom Vašek přišel prej 5 minut po mně a dokonce mu Jarda začal hrát, to mě jo, samotnou. Já jsem přišel po Janě, a to byla náhoda, já jsem nevěděl, že tam byla. Ale ty tady byla umělkyně, no, přinesla si scénář z televize do rozhlasu. Čím se prozradila, že ten rozhlas vůbec nečetla? Tam všichni podtrhaní přesně ty filmy. No to bylo strašný, no, ale jinak jako, myslím, že tam mě nezavolají už do Karlína, ale na Vinohrady stále dochází. Jo. No a tak, když máš volno, tak co děláš? Jsi doma nebo jako chodíš mezi lidi? Protože na mě působíš. Ne, já to myslím fakt dobře, to nemyslím jak to, ale na mě působíš tak jako introvertně, jako že vlastně ten svůj život máš takový uzavřený. No, já ale jako chodím mezi lidi, no. Jo? Ne, mě to tak třeba, tak mě, tak ne, jenom no jako, tak že... my dvě se pravda jako nepotkáváme, no. To je pravda, na Instagramu to taky nevidíš, co dělám ve svém volném právě, čase. Právě, tak mě to zajímá. Tak vlastně, no tak chodím ven, no, ono se vždycky někoho potkám, protože Praha přece jenom je tady v tomhle tom docela bohatá, ale já strašně ráda chodím do zoo, do botanický, jo? Na Petřín, na kampu a tak si dělám takové procházky nebo jezdím do Průhonic, do parku. Mm. Já vlastně tak jako vyrovnávám ten beton s tou přírodou, což mi dělá strašně dobře. Mm. A samozřejmě tak jezdíme s partnerem, s Filipem do Krkonoš na chalupu, no takže to je možná i ten důvod, proč mě třeba nepotkáš v té Praze, protože jsem často tam, no. A nebo si čtu, mám i líný dny, jako nechodím nikam, tak to střídám. Takže tak odpočíváš a máš hodně květin a, jo, to jo, to a pěstuješ. Jo. A, no už se těším na to jaro. A chodíš sama ven nebo s kamarádkama? Jo, s kamarádkama, se známejma. Jo. A někdy i sama, protože ne vždycky všichni můžou přes den. Jo, to je pravda, že vlastně ostatní chodí ostatní do práce. Ostatní pracujou, no. Ty jsi vlastně vnímaná jako modní ikona, taková velká. A je, teď to tak je hezký vždycky, jak je oblečená, tak jsi tak usmál. Tohle. A že máš módu jako vyjadřovací prostředek, tak co dneska říkáš? Co jsem tím chtěla říct? Mm-hmm. Tady tím jsem nechtěla říct nic, protože já jsem dneska, jak je úplněk dneska zrovna, jo, tak nějak to na mě padlo. Tak jsi zostřela sako. Ježiš, úplněk. A já jsem měla od rána nějaký ještě jako zubaře, zubní hygiena, účetní. A mě to nějak zmohlo a teď už se blížil ten odjezd tady s Vaškem. A úplně jsem mu psala, nemůžeme odjet třeba ve 3:15? Jsi mi vyzvedával a ona mi ráno píše, pojedeme 4 až jo. A já, asi něco má důležitýho. No a já jsem si potřebovala dát šlofíka.
Takže já jsem si lehla a teď mě zvonil ten budík ve 3 a teď jsem spanikařila, že já vlastně nemám nic připraveného, protože já potom se ještě přesouvám do Bratislavy, kde zítra probíhá premiéra filmu Ostrov. Mm-hmm. Takže vlastně jsem si musela zabalit sebou věci, které ještě musím mít jako zítra do Bratislavy a teď jsem nevěděla, co jsem. Teď jsem vlastně zjistila, že ty to tady máš takový tmavý a že úplně barevně nějaký věci se sem jako hodit nebudou. Na to jsem stačila pomyslet. Aha. A tak jsem si říkala, ale zase nechci sako, abych nebyla jako moc. Takže... Tak jsem našla tady staletou vestu bez rukávu, ale mám pocit, že tím dneska opravdu nechci říct nic. A úplně jak ty dělá, že jsi unavená. Úplně. No. Dneska to na mě tak padlo. Jo, jako kdybych od rána měla volno a v klidu jsem mohla připravit, tak je to dobrý, ale jak já jsem běhala od zubaře k zubaři a k účetní, no tak se najednou mě to hrozně to vyčerpalo. Ty jsi do toho zahraničí jela zkusit, že? No, to nebylo kariéru. Úplně jako, že chci zkusit kariéru, protože... To, že dostanete českýho lva, úplně neznamená, že potom se nezastavím, že mě chodí jedna nabídka za druhou. To myslím si zjistil i ty, viď? No. Je to tak. Je to prostě tak. Jak dlouhá byla pauza? Ty jsi dostala za protektora, že? Já jsem dostala za protektora a víceméně jako půl roku jako nezazvonil žádný telefon, nic, jako žádná nabídka. No, tak dobře, jsem říkala, že to jako rozjede a nic. A pak přišla nabídka na seriál, víceméně po roce. Ale zase na druhou stranu, díky tomu seriálu, já jsem si vydělala peníze na to, když přišla další pauza pracovní, tak ještě jsem nebyla zaměstnaná v divadle, tak jsem si říkala, tak já jsem vlastně nikdy pořádně nebyla nikde sama v cizině, anglicky jsem mluvila tak, že jsem si víceméně styděla, a tak jsem si říkala, tak teď nebo nikdy, protože potom už bych na to jako koule neměla, abych se sebrala a někam vycestovala. Bylo mi vlastně něco před 30, možná no, to ještě jako 27, nevím ani. No a tak jsem si říkala, tak teď nebo nikdy. Vybrala jsem si nejdražší město na světě, což bylo New York. A byl tam zrovna Janoky Mák, stylista, který říkal, jo, přijeď, já tady mám byt a budeš se mnou šerovat o nájem, protože ty jsou tam hrozně drahý. Tak jsem říkala, tak fajn, tak já pojedu, prostě se tam porozhlídnu, žádný plán, jenom velký kufr. Jano mě čekal někde tam, jako dali jsme si stráz, šel se mnou koupit SIM kartu do telefonu, ten obchod mezi tím přepadl, když jsem tam byla. Takže jsem říkala, tak vítej, opravdu. Takže já jsem byla takhle malá a do toho Jano řekl, tak já teď odjíždím někam na Long Island, tak si to tady užij. A já chci domů okamžitě. No a teď jsem se musela začít rozkoukávat, takže jsem začala chodit s mapou, data jsem Petřín. Neměla. Kampa. No, takže jsem začala hledat si místa, kde mě bude dobře, protože ono to fakt jako není sranda, když víš, že letenku máš zpátky až za 2 měsíce. Kdybych jako řekla týden, tak si řeknu, wow, Big Apple, super, ale ne, takhle ne. To bylo opravdu jako strašné město, kde každý pospíchal, všichni měli spoustu práce a já tam chodila pomalu. A teď jsem si hledala, kam teda já se uklidím, ale našla jsem si právě skvělou koučku na americký akcent, na jazyk, tak díky tomu jsem se rozmluvila. Do toho nějaký kamarád z LA se mi ozval, takže jsme se jakoby potkali, pak tam byl další skvělý kamarád Andy, se kterým jsme přáteli dodnes a víceméně, když to jde, tak se každý rok vidíme, takže jako ono to přineslo mnohé. Anglicky jsem se rozmluvila a vlastně pak jsem si teda říkala, tak já to zkusím na nějaký casting nebo něco, jenomže bez pracovního povolení neseženeš nic a už tehdy jako nešlo pracovat ani na černo. Že bych si jako řekla, že budu někde v kavárně, budu mít nádobí něco, to vůbec nešlo, to by si nikdo nelajsnul. Tak jsem se šla za právníkem, měla jsem zkusku s právníkem a ten mi řekl, kolik to stojí peněz na rok. Na to byly všechny moje úspory, že jo? Tak jsem si říkala, no, tak to jako kvůli tomu, abych jako tady zůstala, to nemá cenu, tak jsem si říkala, tak ne, já se tady užiju. Takže jsem začala chodit na louskáčka, do opery, na představení. No, akorát by bylo hrozně drahý, no. No a pak vlastně jsem odletěla zpátky a už jsem si říkala, už tam vlastně nikdy nechci vrátit. Ale mezi tím, když jsem byla v New Yorku, tak se mě ozvala od Petra Jeništi sestra Martina, která žila v Londýně a že si uvolnil pokoj v Londýně, říkám, tak se mnou počítej. No a pak jsem se stěhovala do Londýna a tam jsem žila půl roku, no. A tam si pracovala? Tam jsem chodila na britský akcent. Ty jo. A tam jsem zase, občas jsem něco udělala, nějaký pracovní video třeba pro firmu, což mě vydělalo nějaký peníze, ale už jsem se blížila jako k minus nule na svém účtě.
ale naštěstí se začala ozývat minus nula. A pak se začala ozývat vlastně trošku už zase česká produkce, takže mě vždycky vydělala na to, abych mohla žít v Londýně. Mm-hmm. No, pak už do toho přišel Filip Žilka a ten už říkal, tak už se vrát, takže už jsem se vrátila. On do toho přišel, když jsi byla v Londýně? Jo, no. A jak přišel v Londýně? No, protože než jsem se stěhovala do Londýna, tak jsme spolu natočili videoklip pro jeho firmu, pro jeho optiku. Mm-hmm. Ale tam to nic neproběhlo, jenom jsme se jako řekli. Abyste se nemysleli. Jo. A já vám to vysvětlím. Se obhajovala, to jsi nebyla. Tak. A kdy to pak přišlo? No a potom jsme si začali psát a pak najednou přiletěl za mnou do Londýna a tam už to bylo jasný. Tam už něco proběhlo. Ale já jsem mu říkala, no hele, to nepůjde, já žiju v Londýně teď, takže... Jo, dělal za gory. Teda to už se neříká, že? Ale to se obhajovala. Ale vlastně anglicky. No, sorry. It's not for me to go back to Prague. Aha, to je britský nebo americký teď? To byl britský teď. Pardon. To je strašně trapný. A mě už se ale začalo po něm stejskat, takže jsem si říkala, a vlastně do toho přišel zase film, polský film s Najbrtem, takže už bylo vymalováno a říkala jsem si, jo, tak já se vracím. Ale zase to trvalo v Čechách, než vlastně se mi rozjela další práce. To prostě je to tak nevyzpytatelný, že nikdy nevíš. Nikdy nevíš, ale to je fakt jako těžký u vás, že jo? Já si to vlastně, sama si to nachystám, ale pro no, vás... No, proto vlastně to vyrovnávám tím divadlem, že když není to natáčení, tak vlastně finančně pořád pracuju. Nevědě, nemyslím finančně, ale to ne, tím, ale jako časově. Tak říká se hladový jako herec, že? Asi jako hladový jako asi divadelný ne nadarmo, herec. No. No jako kdyby si fidorky, jako ale... jenom v divadle, tak no. To je opravdu hlad. No. Ale ono, kdyby si měla jako kdyby si pracovala a pak si věděla, teď mám 2 měsíce pauzu a pak točím další jako skvělý projekt, na který si můžeš připravit, mezi tím si odpočineš, nachystáš se na to, tak to ale bohužel nefunguje. Takže je to třeba stres, jakože sedíš doma a říkáš si, mě už to ani tak jako nestresuje. Říkáš si texty nějaký, ale... Tebe to stresuje ještě? Ne. Ale je pravda, trošku si myslím, nevím, nechci mluvit za tebe, že máme my herci, nestresuje už to, ne, tolik. Že když máme hodně práce, tak si stěžujeme, že... Ale to možná každý člověk i v jiný branži. A když mám volno, tak zase si stěžuju, no nic, prostě... Takže vždycky nevolá. Člověk chce to, co nemá, no. Jako. Ale to způsobuje ta nepravidelnost toho... No, je to... Toho za mě je to prostě totálně nepravidelný. Mm-hmm. No. Ale teď i to volno si umíme užít. Jo. K té houževnatosti, já jsem to taky řekla, protože ty jsi 2016 tančila ve Stardance, že? To bylo 2016, jo? No, myslím, ne? To je let. Fakt. Ale a tančila jsi se zlomenou rukou? Ne. No. Co, a to ti neřekli? Pre, já bych tomu neřekla houževnatost. Tři žebra, vokouka. Ne, do finále. Což víš, není to úplně běžný, ne? No to není, jenomže to byla tak prekérní situace. Jenomže to je přesně, jako když si něco přeješ, tak si to přeji velmi přesně. Ano. Aby si něco takhle nepřihodila. Tak já jsem tam, mi už bylo jasný, že jdeme do finále s tím Michalem, byli jsme poslední tři a já jsem tak doma seděla a říkala jsem Filipovi, ježiš, to by bylo tak pěkný, kdyby jako to poslední kolo jako vlastně nebylo soutěžní. Že by vlastně jsme si užili ten večer, rozloučili se tancem, s tím pořadem, s těma lidma, kteří tě celou dobu podporujou, kteří ti posílají SMSky, že by jsme si jako užili ten večer. No a byl pátek a měli jsme sraz na Barrandově, projížděli jsme si všechny ty tance. No a já jsem si nějak jako z nějakého záhadného důvodu vzala takový volný kalhoty. A tak jsme to jako jeli na pohodu a teď, jak jsme šli dozadu a já jsem šla vlastně jako dolů, abych se pak zvedla. Jo, to tak jdu úplně s tebou. No tak ten podpatek mě prostě vjel tady do švu ze spodu kalhot a já hodila takovýho čeplina. Čeplina? Ale jako úplně jako takhle mě vylítly nohy a spadla jsem na ruku. Mm-hmm. A říkám, je, teď jsem zůstala ležet. Teď oni to snímali, že jo, protože to byla zkouška jako na kamery, takže se tam potom pouštěli i zpomaleně a pospátku. Mě to neukazovali, ale říkali to, no, že to bylo zajímavé, ale jako opravdu. No a teď najednou koukám na tu ruku a ona jako...
No, a bylo to jasný. Takže jsem jela do nemocnice, tam to zrentgenovali, že to je zlomený, někde tady nějaká kůstka, a já jsem říkala, no tak konec, no. Nic, jenomže produkce samozřejmě byla totiž možnost, ta zlomenina nebyla obrovská, kdyby to bylo nějak roztříštěný. No. Ale to byla jen tady nějaká kůstka tady. A oni dneska dělají takovou tu odlehčenou sádru. Ale tak stejně to bolí, ne? Když tančíš. Hele, já jsem... To byl takový adrenalin, který mi zařídil, že to nebolelo. Takže my jsme se domluvili, v sobotu ráno jsme se domluvili, že nějak upravíme ty choreografie s Michalem, úplně vlastně zjednodušíme, jenom proto, aby ty tance proběhly. Ale vlastně potom, když to probíhalo a já jsem seděla v tom sále a říkám, no vidíš, jak to zařídila, tady nikdo nesoutěží, tady je takový klid na tom parketu, protože Zdenda Piškula to vlastně už jako pustil, Ondra Bank, ten to vůbec neřešil, a ne, no tam byla úplně jiná atmosféra a já jsem si vlastně ten večer strašně užila. Ačkoliv to dopadlo takhle. Blbý bylo, že v neděli ráno jsem nastoupila do nemocnice a tu ruku mě museli znova jako rovnat a to už bylo nepříjemný. To už sakra bolelo. A pak jsem měla 6 týdnů poprvé sádru, ale to byla moje první zlomenina v životě. Je, tak to je hezký, že jsi to tak hezky prožila. No, ještě bylo to pěkný. Pohoda na Stardance, byla pěkný večer. Dobrý. Takže dobrý, důležitý si dobře přát, že? Velmi přesně. Jana Plotková, jupí.